Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbo z vás u dalšího videa ze hry Steel Division 2 kampaň Defo Vistula za Rusino a v minulé epizodě jsme teda naprosto rozdrtili tady tu frontu, tady už ni toho moc nezbývá. Zároveň jsme útočili, to bylo tady ta krvavá bitva poměrně, no tak to je veselý. Přemýšlím, že bychom mohli, aha tady už zaútočit nemůžeme, sem bychom mohli zaútočit, když to moc nejde. Takže tady to asi necháme teď bejt. Bych to tak viděl. Tady máme zbytečně moc divizí. Hele, tady máme hlavně divize. Takže to tam přesunem. Co nejrychleji. Tady ať jako můžeme tady potom pokračovat. Vesele dále. No a jdeme se podívat. Já bych potřeboval, tady je 40. Tady je 70. armáda. Jdeme se podívat, co nám to tady stojí jen tak, že? To tady necháme. Hezké a také hezké. Takže tady jsme ready. Bych teda řekl. Posilu tu máme. Takže zahájíme teda ten úder, jak jsem ho měl minule vymyšlený. Takže bych zaútočil sem v první řadě. To by šlo. Tank. Nějaká ta pěchota. Toto ne. Znovu, já si to musím poskládat tak, abych uměl rychle najít věci, které potřebuju. A tady využijem bombardéry hodně. Co proti nám bude stát teda? No málo jednotek to nebude. To je definitivní. Ty naše jednotky nejsou až zase tak ready, na to se teď tak dívám jako. No, bude to zajímavý to každopádně, ale máme letectvo, tak se nemusím bát asi. Letectvo to pořeší. Nemusím řešit, no oni tady teda proti nám teda moc se začátku ani nevytáhnou. Takže dobré. Poskládáme teda nějakou klasickou. Čekat, tady je máme. Rozvědka. Jsem přišel o velitelský tanky, se tak na to dívám. To není moc dobré. Jeden, dva. Tady taky potřebuju. Jde tu. Ti jdou sem. Jo, tady taky potřebuju. Jeden, dva. Nebude. Dva. Tak. Ještě můžu vytáhnout jednu velitelskou. A chtěl by to zase nějaký ty průzkumníky. Další už asi nebudou, co? Blbý. Průzkumníci teda, ne, nedošli, jsem se lehkal. Základ bychom měli. Takže dobré. Uvidíme, co proti nám teda vytlačijou nakonec. Jenom teď tady vidím jeden menší problém. Tady je toho málo. Tak, rovnou využijeme automačiky tady. Automačiky úplně ne, tady se nehodijou. Hodil spíš střelky. Tak, automačici se budou hodit jinam. Automačici budou sem rovnou. A dobrý. Mhm.
jsme zničili jako tygr. Oj. S tím jsem nepočítal, s tygrem. Se přiznám, tyhle, s tygrem jsem fakt nepočítal. No, to mě překvapili borci. Kaž, už je klid. Prdele. Se mě moc nepovedlo. No nevadí, no. Co se dá dělat? Kde zas? Dobrý. No dostali jsme na prdel ovšem. A to jakože ne málo. Takže musíme doplnit ztráty hodně rychle. No. Teď musíme počkat. Ještě bych teda potřeboval tady dát tohle aspoň. Jo, tady taky, a dobrý, tam jsme něco vyslali. Ty, my jsme přišli o strašně moc těch průzkumáků, to co je? Hezky, za jízdy pěkně, tak se to musí na ně. Dobrý, je to jenom kulomet. Teď už to mělo na mále teda, ale... Paráda. Hele ho. Eskadrilia gotova. Nádhera. A jinak se nám daří teda dobře, jako. Bych teda řekl. Zásah, paráda. Tak, teď vyšleme další tankovku tady. A... Proč ne? Ty vole, oni tam zase mají hajzla. Kde mě zase teď ničili? OK, tady jsme přišli. O část věcí nevadí. Se stávají i horší věci.
Ty oni těch protileteckých mají jaksi moc. Pak nemůžu využívat průzkumny. Vstávaj, strana ogromná. Před. Pokusíme se zmocnit tady toho. Vidím protivníka. Ale najednou, jak víme o všem. Vidím protivníka. Minul, výborný. Dobře, zničeno. Ještěže tak. Vidím protivníka. Ty vole, to je zmrt. Prikončili gadov. Nebo kde jsme o něco zase přišli, vůbec netuším. Aha, hele ho. Tady je tygr? Zdělal to prdel. Zdělali. My jsme zničili tygra jako takhle, aha, tak dobrý. Poněl. Tak to pak jo. Vidím protivníka. My jsme na tom strašně blbě. Tady jsme teda taky přišli o jedny. A to mě až za stolik nevadilo. Vidím protivníka. Zacepili. Попадание. Да, товарищ капитан. Ну, вот цена нахитай, так это добрый. Вперед! На запад! Осторожнее, враг рядом. Нас заметили. Ты в это нечто мне не чит, я это нахапу цел, в общем. Да, товарищ. Продолжать движение. Tady mě něco docela roztřískalo, trošku mě to kudá fakt děsí. Na pozici! Vidím protivníka! Na plné skorosti. Tak, tady čekáme na docela velký posily. Tady se nám je podařilo víceméně zlikvidovat. Mně teď až došlo, jako, že oni toho za stolik nemají. Že jako jsem je docela nadcenil. Vidím protivníka. Projedeme až sem, hele, tam je zase nějaký tygr nebo něco. Aha, ne, to je jak pancer zdrhající. Tady konečně přijedou posily, už se na to těším. Když mají major defi, to bylo hodně rychlý. Co jsem ani já nečekal teda. Vidím protivníka. Se jistě má. A další fáze.
Cože, oni tady něco zničili? Čumím. Ваши приказания. Еще одно попадание, мы трупы. Куда мы направляемся? Хорошее попадание. Отделение ждет команды. Ну то уже наше просто. То уже нам с ним не решить, смыслим. Вижу противника. Осторожно. Ty vole, ten ještě ničili. A fanteři. Pozdě. Pozdě, kluci. Už jste to nestihli. Koti panteři by mě asi ještě byli schopni trošku dát. Ale nevím, upřímně nevím. No ty jejich ztráty teda převyšují násobně ty moje. To jako definitivně. A to jsem ty letadla moc nevyužil teda. Tak to jim znepříjemňuje budoucí život o dost. Teď krásně můžu udělat tohle. Z začátku teda bez tanků, no. Němci se pokusili zasáhnout. Dost zoufale teda. Tady k těmu se taky nedostanu, škoda. Tak co útok tady ještě? To je taky totiž docela dobrá možnost. Oni ani nemají děla moc. Teď třeba nemají ani jedno dělo. Jsou ve spiny, ale mě zajímají tady ti spíš. Ti už mají nějaký děla, nějakou výzbroj, tady ti taky. No jdem do nich. Budem to za stolik hrotit. Měli bychom na tom být líp. Co přijede ve fázi B? Tady ti jsou zbyteční pro mě. Ti to taktéž, ti to taktéž. Ti to se třeba hodí víc. No nevím, no. Uvidíme. Jo, to dopadne dobře, určitě. Nesmím být tak posraný. Uvidíme. Ty vole, vyrovnaná bitva jak svině. No. Ježiš, ještě tady tohle z toho, no tak to bude hodně zajímavý. Stíhači tanků. Ale zase máme čerstvou tentokrát tu tankovku. Třeba to bude lepší tady v tom ohledu. Využijem velitelů tady těchhle z těch. Jsem zvědavý, jak mi to vyjde, ale zatím to moc nevypadá. Jako tady měl mít teoreticky výhodu jak prase, ale uvidíme. Tady není průzkum. Tady trošku toho průzkumu je. Ale nějaký úžasný počet to taky není. To je blbý, ty vole. Není průzkum, jo, no, budeme to počítat jako průzkum, proč ne?
Tak, máme asi všechno. Já teda než teď budu pokračovat dál. No, launchnu to. Zamítím protivník. Gotov, tovaryš. Jak tolko, tak sразу. Bude to hodně zajímavý, přinejmenším teda. Přinejmenším to bude hodně zajímavý. Tentokrát si umístím jednotky, které budu schopný i jako nějak použít. Jsem se rozhodl. Že by to nemuselo být špatný. Jsem hodně zvědavej. Тут опасно. Ty vás zničte to, nebo vám zničijou. Hej, vy jste fakt idioti. To jsem neviděl, takový neschopný lidi. No a máte, no a máte po průzkumníkovi, protože se neumíte trefit na 10 rán do prdele, jak je možný taková věc. Jsem fakt neviděl nikdy. Takže jsme taky zničili průzkum. Oni se veselé jedou dál, dementi. To jsou blbci, to jsem fakt neviděl. 50 se nechat zničit. Teď mi taky už přišel průzkumníka, bomba. Kdo mě jako zničil. No to jsou teda dobré zprávy, hned takhle ze začátku. Co mě zazničili? Tady, aha, bomba. Aha, tady taky, bomba. No, uvidíme. Sanitár! Ten už vám nepomůže, sanitár. Sanitár! Nepomůže. Ty vojďte. Ale vidím tady docela dobrý plán na využití tady těch. Vyšleme tady a tady vyšleme jedno. Sanitár! Nepomůže vám sanitár. Nemáme sanitáry. Hele, ale za celou dobu tady stojí a ti naši tankisti jsou slepí a hluší, evidentně. Jak přikážete, tovaryš? Zacepili! Bych potřeboval obnovit mož schopnost postupovat. Kam je tady ten? Jsem. Ty vole, tady jsme jim rozbili linie úplně. Super. Využijeme toho. A nebudeme se s nima srat. Jako máme to ideálně rozdělený. Tak. Super bych řekl. Ten na mě něco střílí.
Blbec. Zacepili. To jsem neviděl. Automačiky. Proč to AIčko je tak špatný v tom udržet tady tuhle situaci pod kontrolou? Třeba nechápu vůbec. Tak, paráda. Sanitár! Cepio! Kyrio! To mi naštěstí bylo jasné, že něco takového přijde. Tam skoro popala. Tady bych taky potřeba zautočit trošku, líp nevadí. Doložit něčivé. Vížu protivníka. Oružuje na izgotovku. Ty co tady je jako? Prdele. Za rodinu! Za rodinu! A vy dva proč nestřelíte? Vížu protivníka! Vstavaj, strana ogromná! Gotov, davaj! Vytащите меня отсюда. Тарин то вмем уполне. Сделали их. Пошёл я сам Велитана. Готов, товарищ. Ten umřel až tady, tak to tam můžem vyslat, proč ne? Да? Вы máte útočit všichni tady na to a všichni na to serete furt, nechápu, jakýho důvodu to tak je. Понял. Замечен противник. Dobrý, teď už to zničíme. Вижу противника. Стрелки готовы. Выглядит, что-то вижу. Вижу противника. Разговорчики в строю. А оторвало тут раз битачнее долго. Молодец, наводчик. Отделение ждет команды. Тогда нас уничтожили где, яко? Аж тогда я уничтожили, ну, вижу. Супер. Se to moc chaotizuje. Tady vyšleme. No a vyšleme sem. Pokusíme se znova zahájit tady tuhle tu spackanou operaci. Za rodinu! To ještě jsem s tím kulometem tady vylezl. To mě ušetřilo spoustu trápení. Молодец, наводчик. СССР, ты слез. Водитель, врубай передачу. Доложить нечего. Вижу противника. Готов переводить. Ну, ты будь тады, беру сюда и того. Подбросить. Осторожнее, враг рядом. Хоть вымышлял. No to ještě bude zajímavý. Zamíšené fašisté, prověřit přicely. Oružuje na izgotovku. Tady nám to zastavili. Pošli, pošli. Tady zase mají tolik věcí, že s tím taky nic neudělám. Vidím protivníka. Tady ti na to serou zase, jako vždy. Zacepili. Cepio, vpěrjot!
Já bolše nemohu. Ty vole, tak tady se to bude topit v krvi. Zacepili. Smrt fašistům. Mhm. Они отстреливаются. Я больше не могу. Там им еще укажем. Ваши приказания. Борис, ложись! Доложить нечего. Это Сергей, цель замечена. Еду. Ты потрусь бави того велителя, это нечто отрезанное. Товарищ командир. Прикончили гадов. Это Сергей, цель замечена. Další fáze. Vidím protivníka. Ty vole, proč jezdí tudy, vole? Ah, to je fakt jak u blbečku na dvorečku, tady to, vole, to není možný. Proč prostě jezdí ze strany, ze které nemají, nevymyslíš? Tak teď si dáš vyšlu z té dobré strany. Vidím protivníka. Když už zahajíte palubu, vám to taky trváte strašně. Второй взвод. Выдвигаемся. Ты мне как вымрели ты? Вытащите меня отсюда. Да, им все сундало. Сделали их. Нужна артподдержка. Корректирую огонь. А, зацепили. Ты вот что это? Готов. Панзри. Jsou tu. Vyšleme odpověď rychlou. Sanitár! Tady mě umřel borec, tam jsou plamenomečíci. Nepotěší. Rozhodně nepotěší. Вижу противника. Они отстреливаются. Орудия заряжены и готовы. Ты у него били. С тем сам вообще не почитал. Едов сам ты там два, ну так мы за водой. Санитар! Жду приказов. Осторожнее, враг рядом. Борис, ложись! Еще одно попадание, мы трупы. Ты пичо их туе засе. Танк готов. Ježi, utečte noho do toho, ne, ví, troubové. To jsem fakt neviděl. No tak tady jsme skončili. Sanitár! Na pozici! Já jsem nečekal, že budou mít tanky. Vzvod postrojen i ždět prikaza. To jsme se nedomluvili. Ty vole, no tak ty mě tady vypli. Gratuluju, zmrdí. Poddaj gaskuli, chvat! Vížu protivníka! Vidíme, co vlastně mají možnost všechno nasadit. Já jim tady docela... Pracím odnovo. Vždu vašich ukazání. Kruky let, paráda. Kam až zase jede, vole? Dobrý, a ty děláš co, ty pičo tupá? Pičoviny, jako vždy. Dobrý.
открыть огонь! Хорошее попадание. Слышу вас хорошо. Молодец, наводчик. Ну, hezky si mě tady dali. У нас четыре. Прошу повторить, прием. Зацепили. To bude hodně zajímavý ještě. Oružie na izgotovku! U nás těry! Já больше не могу. To je situace jak si uklidnila. Санитар! Танк готов. Еще видим знакомые. Работа, которая у меня когда-либо была. Да, товарищ. Будь свободен, пошли. Ježišmarja. Tady ten jejich protiútok jsem nečekal. Ale ono to pro ně nedopadne tak dobře. Jsme naštěstí schopni docela dobře fungovat. OK. Санитар! Все наружу! Ты вы дари стоим. Знаешь, не. Бронебойные закончились, товарищ командир. На позиции! Молодец, наводчик. Молодец, наводчик. Камаран, это вас! Доброе. Вставай, страна огромная. Жду ваших указаний. У нас цели. Tady se zkusíme taky vyzmizet. Tyhle tady nám vybili to... Vížu protivníka. Jednotky. Prosím povtarit, prijom. Zacepili. Борис, ложись! Достал, пекнул тявку. Достал другую. Третий, а навздар. Готов для охоты за трофеем. Вытащите меня отсюда! Se mi moc nepovedlo, uznávám. No pojďme. Tady to vypadá úplný zastavení, tady jich ofenzivě. Вижу противника. Да, товарищ командир. Оно asi ne, že to vypadá, но my jsme zastavili tu jejich ofenzivu. Вижу противника. Молодец, наводчик. Až najdu tady toho blbca, tak to bude taky super. Kde je, do řitě? Tady je někde velitel, prej. Осторожно, заметен противник.
родину! Зацепили! Se posuneme ještě trošku dál. Ty vole, co mi ho zničilo jako pancéřovka. Přemýšlím se rozstřílet dál jako. Oni moc možnosti nedávají. Já больше не могу. За родину! Máš štěstí, že utekl. Мы тут как мишень в тире. Пора! Пошевеливайтесь! Ale jako jinak se nám docela daří. Ваша карета вас ждет, товарищ. Tady už to lítá. Další fáze, ajaj. To je zlý. To je vždycky zlý. Vidím protivníka. Já tady dám dohromady nový postup. A uvidíme. Netrefím si ho, že ne? Dobrý, netrefil jsem si ho. Asi. Oni furt z nějakého důvodu furt pálí, jo. Za rodinu! Sanitár! Tak, tady se dostaneme teda dál. Вперед, хлопцы! Я больше не могу. Aspoň vím co a jak, proč mě tady odstřelujou a kdo mě odstřeluje. Все наружу. По цели огонь! Tady to nebude mít dlouhého trvání, si myslím. Сделали их. Nemělo. Tady už jdou posily, docela rozsáhly. Tady jsme je taky dostali, prej. Tak. Jdeme to vyřešit. Přemýšlím, tady máme jednotky, tady ti pojedou potom sem. Tady už taky jedou posily. Tyhle, tady jsme se dostali. Борис, ложись! Вижу противника! Ваша карета вас ждет, товарищ! Ааа! Зацепили! Hezky. Ty vole, kam ti automačici zase utíkali. To je fascinující sem tam to sledovat, ty jednotky. Já jsem zase někam omylem poslal, bez tak. Готов. Вижу противника. У нас потери. Все снаряды израсходованы, товарищ. Так точно. To je konec už? Já jsem to chtěl ještě vysvětlit, sakryš. Jako, toto byla teda velká bitva ovšem. Ztráty budou rozsáhlý, hm? To byla vlastně první bitva tady v té oblasti. Ale nakonec těch jako tanků moc neměli, což jsem rád. Ukažte to, co vám zbylo. No tak nakonec na tom nejsi, no tak toto je mrtvá jednotka. Tady tato přežila dobře jako. Tato je mrtvá. No furt ještě mají sílu, jako tady nemá cenu nad tím špekulírovat.
Sílu by furt měli. No, tady to ukončím. Já všem děkuji za sledování. Budu rád, když dej like, odběr, komentář. No a u dalšího videa. Čus.